ta mapa, ten název té mapy zní trochu zvláštně. Ježiš, co to zase je? Co to je? Co jsi to zase vybral? Jdeme si rád čaj. Aha, díky. Jo? Jo, společně, v golfu. Prostě RPčko, klasický. Okay. A. To nebude hole in one. Tak to nebude hole in one. Přesně. Jo, tak to bude hole in two a u vás se uvidí ještě. Já jsem taky hole in two, Tomáši, co děláš? Ajajajajaj. I takové věci se dějí samozřejmě. Čeká nás 18 dírek, do kterých se musíte trefit. Samozřejmě. Díra 18 říkáš. No. Dírky, my favorite. Jo, jasně. Jasně, pif paf. Pif pif paf, pif paf. Hole in two. Zatím jednoduchá mapa. A? Come hole in one. Hole in one. Ty krás. Hole in one. Dobrý odraz. Ani nechtěl, kámo. Kámo, jako chtěl jsem, ale jako by doufal jsem, ne, že bych věděl. Chápeš, to je rozdíl. Jako všichni chtěli, že jo, ne každý mu se povedlo prostě. Kámo, každý chce, ale ne každý to má. Všichni chtějí umět, ale nikdo se nechce učit, jak řekl myslitel Hector. No ale tak, ale tak jako na tom něco je, že jo. Mhm, díky. Tak nice. Děkuju. Nice. Nevím, kdo mě pinknul, ale děkuju, no. Hole in dva. Hole in tu. My jsme měli menší nehodu s Tomášem. Jsme měli kolizi. Jakou kolizi? Co se stalo? Při odpalu jsme měli kolizi, odpalili jsme ve stejnou chvíli. A ten nepříjemný, ten nepříjemný. Ale zatím je to o dva, hezky na licho, jedeme. Jo, tak tady... Jo. Chápu. Jo, to můžu dát na jedno, aha. Jako podle mě tu je teoreticky možnost se trefit v odsaď rovně. Ale nevím, jestli bych jí úplně věřil teda. Taky jsi šel tím proskokem, jo? Prčic. Honza byl moc levej, kámo. A byla to chyba. Oh, ne. Šel jsem proskokem. Takže jsi šel taky proskokem. Ne, já jsem šel rovně, ale ona tam je... Kdybych byl o milimetr vedle, jak bych tu texturu nevzal. Podle mě to nejde trefit bez toho, ne? No, já jsem tam tu mezírku viděl, ono by ona tam je, jít. Ale když pak tomu přijedeš, tak to spíš... Musel trefit fakt hodně přesně. Já si myslím, že to je optický klam, Tomáši. Možná je to... Dle mého oka, znalce, je to optický klam. Dobře. Znalecký oko přece, Tomáši, tomu věříš, ne? Tak. Honzův znalecký posudek řekl, že to je optický klam, je to ano, pořád. Ano, ano. Tohle asi nejde na hole in one, co? Typnul bych si, že ne. Nejde, no. Jo, tak to se stane jenom mně, vole, zase klasicky. Že se zasekl o ten... Podraz se nad toho! Dobrý! Že se zasekl, vole, o ten horní... Ne! Jsem na moc velkou rady. Kámo, to není real. Co stalo to váši? Já jsem se dvakrát zasekl o ten hrb! Jak jako dvakrát? Kámo, jak si to povedne prostě? Kámo, já nevím. Když si tohle co stalo, Tomáši? Já to nevím, jak jsem to udělal. Šikovnej kluk. Když to dáš správně, jak to můžeš dát, tak už najednou. No. Do prčic, ty vole. Čtyři. Je to zase, že pan Rady je Tomáš teda a... Jo, je to tak, přesně. Fakt. Já jsem si to myslel trošku. Pojď. Ne. Uf. To mohlo být podle na jedno. Kdyby tam byl o něco větší šťouh. Kdyby ses jako dobře trefil, tak určitě. Já jsem měl správný úhel, ale měl jsem malej výkon. Jsem se bál, že ho přelítnu. Malej náhon jsem měl. No tak jako jo, ale že jo. Tyjo, tady kdyby nebyl ten rantl, tak to možná půjde na hole in one. Ale takhle to podle mě nepřeskočíš. Ne do prčic! Tak já jsem si dal jeden štouk zbytečně. Jo, miluji, když se zastavím za rohem. My favorite. Tasty. Ne. Tak já jsem... To jsem neudělal, Šťouhněte do mě někdo? Ne. Tak já tady budu čekat. Ne! Kámo, já radši budu prostě jakoby... Okej. No, počkej. A teď? Teď? Ne, prčic, tak nic. Prčic. Zkusil jsem kam to. Kámo, to jsem neudělal. Na sedm, co? Co jsi udělal, kámo? Kámo, já se o tom nechci bavit. První najednou, já se o tom nechci bavit.
Celý můj náskok prostě přišel vníveč. Každý den není den, hele. Takže přesně, přesně. Hrozně hezky to Rady řekl. Jak by řekl Rady, jsou dny. Jako, ale je to pravda, dny jsou prostě. What the fuck? Do prčic! Jo, je to skvělý, hoši. Krásně to jede po tom rantlu, no. Můžu doporučit. Stůj! Doufám, že někdo z vás vyboukne teď. Tak nic. I tried. Hezky Rady, pojď, zastav se! Jo! To je borec. Pěkně, pěkně. Ale je to krásně vyrovnaný prostě, jako držíme se v těsném závěsu. Jako to před poslední jamka se vám velice podařila, musím říct. To zase jako jo. Okej. Okay. Mm. Okay. Ne. Mm. Tak skoro, ty vole. Ty musíš být podle mě na prostředku, jinak... Ty kráso. No tak teď jsem moc podle mě, ale zkusím to. Jsi tam trefil? Yes! Kam, ty ani nevíš jak. Vím vole, když jsem se narovnal na prostředek. Proč nevidím tu tvoji kouli, what the fuck? Asi je to bugnutý, ale už tam jsem. No tak tohle bude bolest. Teď jsi špatně, no, podle mě. Já jsem si dal šťouk navíc, abych se narovnal. A trefil jsem. No. Aha, to, ty se nemusíš trefit do té díry? Nemusíš, no. Odrazem to stačí. Ježišmarja, no, ale to jsem vůbec nemusel dát ty šťouchy navíc. Ty máš 8? No protože jsem myslel, že se musíš trefit přímo do té díry. Kámo, kdybys prostě řekl, že tam můžeš se trefit kdekoliv kolem. What the fuck? A co já bych říkal, vole, tak... Ne, Rady! Já za to nemůžu. Skvělý, já si mám šťouchy. Hele, karma. Dohlaná. Jo, přesně. Ne! Do prče, co dělám tady? Já tebe taky. Tak jo, tak skvělý, já si taky nabídnu se 4, vole. Nabídni, já se to dám taky na 4, no. Já se to taky zastaví. No, samozřejmě, vole. Samozřejmě. Všichni jsme se museli zastavit. No, tak. Všichni, no, tak na 5, no, to je. Dobrý, předsednictví zatím golfový tady. Jo, jako. Na správném místě to je. Okej, okay. YOLO. Mhm, tak. To bylo víc. No tak to ne. Tak to ne. Ok, jak na 3, no. What the fuck? Já tam mohl být na 2! No tak, jako já jsem tam mohl být na 1, kdybych se trefil, Tomáši, dobrý, jako... Dobrý, ale tak já jsem se zasekl o ten rantlík už. Rady, co děláš? Jsem ho nepřeskočil jenom. Rady, jo, co... Aha. Rady... Je nějaký problém s timingem, bych řekl. Rady, máš nějaký problém s timingem, specifický? Jo. Tak teď už to budeš mít. Teď už to musíš dát, no. Chvíli jsem doufal, že se třeba ještě zasekne. Já jsem taky čekal, jestli to... 9! 9! 9! Já bych nemluvil, Honzo, já bych nemluvil. 9! 8, vole, jakoby jste dva od sebe, tak v klidu, kámo, To snad ne. Okej. Mhm, tady jsem se chtěl vždycky zaseknout na tomhle místě. Jo, díky. Ne, ty jsi takovej bastard. Bastard, když jsem stál na místě, vole, co jsem ti jako udělal? No právě. Aha. Moc jsi stál, vole. Moc jsi stál, Tomáši. Oblouvám se. Yes! 3! Let's go. Let's go. Jaký šodej to bylo kalkulované. Naprosto zkalkulované. To tak. Já to neumím prostě tady ty. Karty sa zamiešaly. No, a jak by řekl Gogoman TV. Pozor zítra, vole. Ne, to je taky něco, co by řekl. Co by to fo? Co to fo z boku? Já mám to stačit, jo. No. Lol, okej, okay, dobře. Ne. Hmm. To se nemělo stát. Ne, to se taky nemělo stát. Pivo, já se zastavím před. Ne. Bylo moc. Kde jsem? Dobrý, tak já jsem vypadl ještě pro jistotu. Yes. Tak pojď. Yes. No tak to si děláš prdel. Oh, what the fuck? What the... Tak jeď. Okej. Okay. Mm.
Ne, co to je za... Želva! Želvu ne! Dobrý, tak na pět aspoň. Když už nic, tak na pět. Já jsem se natajmoval tu želvu. Máš problém s timingem? Máš problém, Tomáši? A? Já už jsem se strašně na 10, Tomáši. Škoda. Takže. OK. Je to nějaká alternativní cesta? Kdo pořád vede? Jo. Je tady alternativní cesta. No, jako. Můžeme se tady dotýkat vody v tom mapě? Ne. Nemůžeš. To je zásadní informace poměrně. Zkusil jsem za tebe, nemáš záč. Dík. To já jdu tou nejhorší cestou, kámo, co jsem asi mohl. Protože když by ses mohl dotknout, já jsem byl přímo u té jámy, jo, ale... No kdyby ses mohl dotknout, tak by to bylo jednoduchý, to stačí. Do prčice, já jsem dal moc. Já taky. Ne, já dal málo! Kámo. Já dal málo! Tak pojď, tak pojď. Ani nechtěl, kámo. Ani nechtěl, nevěděl. Omylem, ty vole. Naprosto nechtíc. No tak to jsem chtěl jak svině, vole. To vůbec jo. Na mě nemluv. No jasně, Tomáši. To byl celý cíl, vole, týhle s týma... Jolo! Jo? Dveře! Možná jsem do někoho drk. Možná, no. Jen tak možná, náhodou. Yes, yes. Tak jo, pánové. Tak na tři, tak jo. Do prčic, já jsem... Jsi tam ty, Honzo, na no, na čtyři, ty? Bohužel, protože jsem jo, se pánové, uklik. Jo. Uklik. Tak jo, pánové, děkuju. Jo, díky, tak jo. Jo, prosím 16. jáma. Jsi dneska podváděl, já jsem viděl ty cheaty, kámo. Viděl jsi ten cheat engine taky, že jo? Jo. Modmenu jsem si zapnul tady. Dobrý, jak tady to nejde dát na víc než dva, no. Je, jako... bohužel je to tak. No. To jako, dobrý, Rady, jak jsi dal na tři? V pořádku. Nevím, jsem šikovnej prostě. Jakým způsobem jsi dal na tři? No já to talent. Prostě. Okej. Okay. Jo, chápu. Dobře. Takhle. Ty vole, tak tohle byl nejlepší odpal mýho života teď. Ne, tak teď jsem to po... Ty kráso, tak kámo, tak já jsem borec normálně, já jsem arcivévoda golfu, ti říkám. Já jsem to bohužel absolutně pokazil. Nice. Protože... Tak, jsme skončili. No, asi jo. Já jsem to skočil za ten skokánek a musel jsem dát tři opravný, abych se tam dostal. A teď ještě budeš muset se narovnat. Takže jakoby na pět. Rady na tři, kámo, nice. Pěkně, do prčic. Na čest, no, nevím, no, tak, to bylo tak, odpadlo. Tak jakoby na čest, no, to se zdane prostě. Tak jo. Problém to spočítat nějak. No já, jedna plus jedna, to je co přeci tři, šest. Dva. Jo, a? Šest, právě. Aritmetický problém trošku, no, prostě. No. Aha. A já bych to nazýval aritmetickou výhodou. Tak to jo. Aj, Tomáši, hole in one! Je... Aha. To může být hole in one, teď to je, vole, do portálu. Já jsem myslel, že to bylo do jámy, tak nic. Vole, teď tam byl fialový portál, který je přímo proti nám. No to ale tak to nic nemusí znamenat. Aha, a co by to mělo znamenat jinýho? No, to může znamenat, že tam je... Tomáši, běž, ať je. Musel být fialový portál tý jamky. Jakej debil! Tak to je debir, kámo. To je debir. Aaaa! Dobrý. Ty máš štěstí, že jsem tě nechal. Ty vole! Jo, děkuju. Ty jsi spadnul. Děkuju. Jeď už. Rady, jeď taky. Dobrý. Petr, to počká, se bezbytečně nevrážíme. Náhodou ťukl. Kamo, kolik tady je cest? No, hodně portálů, no. Aby nám to vyšlo vůbec. Já už jsme v jamky, už je to dobrý. Neříkej hop, dokud jsi nehop. No, to je pravda, samozřejmě. Tak pojď. Já mám poslední shot, kámo. Jak můžeš mi... What the fuck? Doprčic. Aha, to není jamka. Jo, je, dobrý. Uf. Já jsem zasek. Já jsem se zasek. Dobrý. Jak se zasek, kdy tě jedeš? No, teď už jo, ale předtím jsem se zasek.
Krásná mapa. Jo, mám tady ještě jednu připravenou. Ukázalo se, kde je. Bohužel se nám neukázala finální tabulka rady. Proč se nám neukázal poslední tabulku rady? Já nevím, kámo. Bylo to nějaký zaseklý? Zrovna když Honza vyhrál, kámo, tak se neukázal. Ty krása, tak to je takový to. Bylo to nějaký zaseklý rady, nebo proč to stalo? Jo. Pana Dasaurus. Aha, dobře, tak jo. Ty máš rád ty dinosaury, že jo, Tome? Já? No. Jak jsi na to přišel? Cože? Vypadáš jako týpek, který by měl rád dinosaury. Jako... ano. Vypadáš jako týpek, co má rád. Vypadám jako rozvolec, přátel. Ale Tomáš vypadá fakt jako týpek, co má rád dinosaury. Jak jsi na to přišel? Kdo do mě strčil? A že jsem ti pomohl, vole. No to ne, vole. To bylo úplně štěstí, že jsem to dal. Kamu, kde to jsem? Jo. Já jsem spadnul ke skeletoní prdeli. A jo? What the fuck, kámo, kde to jsem? Tak to mě mrzí, to mě mrzí. Help. Jaký je tvůj oblíbený dinosaurus, Tomáši? Nemám rád dinosaur, nebo neznám dinosaur. Kam ty lžeš prostě? Ty seš člověk. Plně seš fakt člověk, co má rád dinosaury, Tomáši. Jo, tak tohle je skvělý. Tohle je fakt skvělý. Ne. Top. Ne. To je ono, to je ono. Na dva. Na dva. Ne. Jestli se trefím teď. Což se trefím. Ty vole, ale jel jsem po rantlíku. Jako byl tam rantlík, viděl jsem ho tam. Ale to nebere hned, no. To jo. Těsný. Blbý kormidlo, vole. Kormidlo? Kormidlo, vole. Ne, nechceš být kormidelník? Ne. Machine Fira, rovnou. Myslíš, že Machine Fira je jako vůdce mašiny? A co jsi myslel, že to je, vole? Já nevím, já se ptám. To je z němčiny normálně. To je strojvůdce, že jo, v češtině. Tak Machine Führer. Easy. Kde to jsem? Kam to se šel, vole. Počkej, jak seš tam na tři? Ty kráso. Jo, takhle, no možná. Protože to umím, Tomáši. No, to tě otázka, jestli já trefím želvu, vole. Já jsem taky trefil želvu. Yes! Nice. Ne! Kámo, Honza je spát u želvy tady. Já jsem to dal na pět. To nevadí, to je prostě jakoby život. Life, všechno není all right. Rady, jak to, že vždycky, když dojedeme jamku, tak tam není vidět ta tabulka. Ne, asi, Rady, jak je to možný? Rady, proč tady jsou takový bugísky? Rozbil se ti záběr nějak? Je to blbě natočený, nebo co se stalo? No, znáš to. Znám to, no. Nás to mrzí, je jako. Jamka, vole. Je, takhle. Počkej, kam se mám? Jo, tady. What the fuck? Yeah. Co mě zaseklo? Jo, takhle to nefunguje, aha. Já jsem se zasekl o nějakou text... Já si to chtěl zkusit dát... Dám si šťouch navíc. Je to v pořádku. Ty kráso! No, já jsem si nezapamatoval, kolik jsem střelil. 4, je to dobrý. Já jsem chtěl zkusit jakoby ten terčík, a ten bohužel nefungoval. Nefungoval, no. Taky jsem zkusil. Jo. Já jsem právě jakoby do něj dal, a teď mě to odhodil úplně dopryč a já. Aha. Tak to asi není ta cesta? Nechal ses nabejtit, kamaráde. Nechal. Skočil jsem na špek, takzvaně. Ale to je dobrý. Ono jak je rozbitej ten záběr, tak není vidět to skóre a... No to ne, no, to není. Je to v klidu, no tak to ne, ne. O co? OK, nice, dva. O co jsem se zastavil? O co? Tak my jsme tady zaseklí, vole. Počkej, kde to jste? Ne! Yeah. To se stane. Yeah. Těm nejlepším. Yeah. Jaký rány, vole. Ježišmarja, no tak to je neštěstí. To je neštěstí tohle. Nemluv tam. Tohle je neštěstí. Edu! Prostě... Prostě dávo takový rány, chápeš to? Zemřel zbytečný člověk, prostě. Takhle vypadá já zoufalství. Já odrazilo něco nahoře, ale já jsem nevěděl, že to je tady to. What the fuck, co máme dělat? Počkej, kudy jdem. Ty krásně, jsi tam trefil na první dobrou rady. No. Pěkně. Mhm, tak skvělý, no. Můj předpoklad je, že jel tady a dostal se tam.
jakoby... Jo. Tvůj předpoklad je správnej. Je to správně, ano. Že co? Že ses tam dostal tak, že si dal prostě plnej na první. Jako mi se líbí tahle mapa, prostě jako dáváš plnej a doufáš. Jo. To bylo málo! Já jsem propadl tou... Jo, bacha, může propadnout. Nice! Tou, jo. Nice! Mhm. Tak jo, no. Kvělý. Tak kvělý. Jo. Ale dobrý, Tomáš, aspoň ses tam zastavil. Ne, ne! Nezastavil? Yeah! Yeah! Ježišmarja, tak tohle je ale fakt nepříjemnost. To je... Hlavně nevlej do... Ježišmarja. Dej forfeit. Dej forfeit prostě. Máš, ne, ne, prostě kašle na to, dej forfeit. Tohle z toho už je trápení jenom. Dobrý. Proč jsi dával forfeit Tomášu? Tohle... Ty poslouchal, ty vole. Tohle to byla bolest prostě čistá. Nemluv na mě. Ha? Měl jít možná, vole, na tu platformu. Co mu teď ukáže. A nebo taky ne. No, a nebo jsem dal moc velkou, no. A nebo taky ne. To je zas málo. Tomáši, to je prostě plnej. Plnej, vole. Není plnej, plnej mě dostal zpátky, vole. Tak se dal jako jinak plnej než já. Ježišmarja. No ty tak... jsi nedal plnej, jsi nemohl dát plnej. Já jsem kamo, já jsem dal plnej prostě. Jo, aha, tak hlavně, že já jsem dal, byli jsme vedle sebe, dal jsem plnej, vole, a vrátil mě to zpátky, vole. Tak jsi nebyl úplně vedle mě, no, prostě. No, vidíš to. No, no. Jo, a on, dobrá práce, dobrá práce. Odraz hned, vole, a já musím ještě tady dozadu. Kámo, no tak to mě pojď. Spravedlnost existuje prostě. Spravedlnost existuje. Na dva, tak vždycky, kámo, já vyhraju první mapu a Honza, ne, ne, kámo, to nemůžeme taky skončit to video, když jsem prohrál. Pojďme si dát odvetu, vole, a ne, kámo, já jsem chtěl... druhý prohraju, vole. Prostě dávám jenom odvety normální. Do prčic. Problém s timingem. Kamo, tam je neviditelná textura? Ne, tam není neviditelná textura, vole. Je? To je jenom špatnej, vole. Ne, tam, já jsem narazil, že je do ničeho. Jo, ten to kulatej... když se stane mě, tak mi říkáte, že si vymýšlím, vole. Ten kulatej takže... kámen byl hranatej ve skutečnosti. Jo, tak. Jasně, jasně. Určitě. Hmm. Mám pocit, že mě to mělo jakoby poslat dopředu. Jo, rozbilo se to. Ale rozbilo se to. Jo. Sakra, já na čtyři zbytečnej šťouh. Já se nemůžu hýbat. Nic, no. Já nemůžu nic dělat. Jsi dal malou? Ne. My jsme jeli spolu a mě to zaseklo, když jsme se od sebe odrazili, tak mě to zaseklo do strany. No, zkus. Plnou ale. Jo. Jo. Tak já jsem zabugovaný. No. A jelikož. Je nám to líto. Jelikož tady pan vole nastavitel pravidel, vole. Je nám to líto. Ho nenapadlo tam nastavit to R-ko, kdyby se něco takového stalo. Tohle je fakt nepříjemnost, ale. To je fakt hrozná nepříjemnost. To je jako každý den není den samozřejmě. Každý den není den jako, řekl jsi to naprosto správně rady. Mám pocit, že je trošku naštvaný. Myslíš? Nevím, vypadá trošku jako naštvaně, no. Přijde ti? Tomáši, proč nemluvíš, Tomáši, ty jo? Co se děje? Jsi nějakej prostě potichlej. Já si myslím, že je nějak naštvaný, ne, ne, nebo ale, na něco. Ale proč by byl, ne kámo, proč by byl naštvaný? Ale já si tady dám šťouh navíc prostě a dáme Tomášovi šanci. Jeden, pojď. Jo, a mě to nevadí, já si dám klidně šťouh navíc ještě. Já mu to... Já mu to nechci dělat prostě zlý, musím mu dát šanci prostě, víš? Musím ukázat, že prostě máme týmovýho ducha rady, jo? Jo, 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 my dva. My dva máme týmovýho ducha. Ach jo, je to Tomáš, který přišel do svého emo období. Doufám. Jo, to byl bait. Aha. Kámo, proč padáš tak dolů prostě, tak moc? No. No. Okay. Hele, respawnula tě ta voda? Jo, ne, jakoby... Ne, ne, respawnuje.
Respawne. Ne. Já jsem skočil mě dolů, taky respawnula. Mě to vrátil zpátky na začátek, bych chtěl jenom říct. Ty vole, já jsem tam mohl být na 3. Ach jo. Prostě řek, asi to tak vyjde. Tak 4, no. Tak 4. A já tam nemůžu trefit. Nemůžu tam trefit. Na 6, no. Na 6. Hele, prostě jako důležitý je prostě jako mít týmovýho ducha, že jo, Tomáši? Že jo, Tomáši? Jo, že je naštvanej. Máš týmovýho ducha? Tomáši, můžeš se zeptat, proč nemluvíš a proč jsi dal forfeit? Jo, nebo jsme chtěli udělat to stejný? Tomáši? Jseš mezi náma? Tomáš umřel, kámo. Tomáši, děje se něco? Jseš smutnej, nebo prostě trápí tě jamka? Kámo, co to je? Kam nás to dalo? Tomáši... Mluv s náma prostě, já nevím, jestli ti funguje mikrofon vůbec, nebo... Nebo prostě, jestli tam je něco jako jinýho špatně. Haló? Tady Impulzovi? Ty vole, já nemůžu. Kámo, to je. Co mu je? Co jsi mu udělal? Kámo, to máš přepnul prostě. To máš přepnul jako... Chlupatého řidiče nákladu. Tomáš to ztratil prostě. Čmachtavý prd. Díky bohu, že jsem to stihl na záchod. Tomáš to ztratil. Tomáš to dočista ztratil. To jsem já, když jsem se zvedal z vinilového gauče. Tomáš, je všechno v klidu prostě. Je to dobrý? Teď furt můžeš vyhrát. Nezoufej. Ok, nice. Nice. Ne. YOLO? Yes? Yes! Vole, ty jsi to trefil tak hezky ještě k tomu. Kámo, skoro do jamky. Skoro do... Ne vaný, ale jámy. Tomáši, co se děje? Mluv s náma. Kolik je 2+2, Tomáši? 9. Forfeit. Zavolám, nebo přijde. Ale víš co, já bych ti pustil nějakou písničku prostě. Nějaká písnička, kámo, o chybách. A nebo prostě, co kdyby se Tomášovi pustil jeho oblíbenou kapelu Divokej Bill? Tak tohle se hole in one jáma jak svině. Jsem tam. Ty vole. Takže hole in three. Taky. Tomáši, prostě potěšil by tě, kdybych ti koupil lístky na Divokej Bill? Na tvoji oblíbenou kamu, kapelu? Já už nepotěší nic tady v tom životě prostě. Maria. Já jsem se šel jak rán, vole? Odvedle, jak prostě. Jak skočím do té jamky, vole? Dáš 3 a vyhodí mě to. 3 a jako skoro nic. Ale chápeš, že já jsem jakoby spadl na rantl té jamky a vyhodil mě to ven. No, já vím, jaká je ta síla. Musíš dát 3 a ani ne čárečku, prostě spíš já jako... Já nechápu, jako, co se tam přetáh. Děje, vole. 3 a že jsi přetáh prostě. A budeš tam... Ježiš Maria, no tak tohle jste, ale... Chudák Tomáš, proč ho trolíš, kámo? Ale já jsem dal 3 a čárečku to... Ale já vím, jaká je ta velikost, vole. Já nechápu, proč mě vyhodila ta jamka. No, tak asi nevíš, zase mě jaká to je ta velikost. Pryč, vole. No vidíš, teď se dal to, jak jsem ti poradil, a seš tam prostě. Ne, nedal jsem vůbec to, co jsem poradil, ale měl to, co jsem dával od začátku. Tomáš, na krásných 7, to je dobrý prostě, jako... Proč se stresovat prostě tím? Ježišmarja, dneska je den, ty vole. Dneska je rozhodně den. Včera byl den taky, že jo? Teď jsem se s někým skolidoval. Skvělý. Yes, děkuju. Já to nedám.
To neumím. Jak to? Jo, nechám se odrazit rybama, to je totiž moje oblíbená věc. Pojď. Ryby. Pojď rady. Trefíš to už odsad? Ty kráso, dobrý. Musíš umět, kámo, musíš umět, ra. Tak jakože, jestli tady někdo z nás nemá problém s timingem rady, tak si to ty... Děkuju. Musím říct prostě. Ha, ale Tomáš, já bych prostě jako asi potřeboval, aby ses víc zapojoval v tomhle tom videu, víš? Jako... Kámo, co tady je za bordel, prostě. Nepřijde, že to máš nějaký jako dneska skleslé, nebo něco se stalo. Ale bychom ho měli nějakým způsobem rozveselit. Jo, měli bychom rozveselit prostě. Jakou písní třeba, nebo nějakým pokřikem. Happy birthday to you. Ale nemá narozeniny. Jo, tak nic. Tak máš smůlu, Tomáš. To je dobrý tohleto. To je super. To je skvělý tohleto. To je skvělý, no. To je skvělý. To je fakt super. To je super, no. To je super. Jak to máš? No nic, no. Na 12, ty vole. Na 12, prostě. Tak to je laker, ty máš. Na 12. To vůbec dal na ten poslední shot. Co je tady? Ha? Huh? Okej. To bylo málo. To bylo zase málo. Okej. Okay. 4. To by šlo. To by asi šlo. Já mám takový menší problém, hoši. Já jsem spadl... Kámo, ty jsi tam spadl jedinou dírou, kterou jsi mohl spadnout dolů. Já jsem spadl do té předchozí jamky, bych chtěl jenom říct. Ne, to je ta stejná jamka. Ne, to je ten začátek zase. O, rady, můžu se zeptat, co děláš? Jo, a teď mě to nevyhodilo nahoru ani. Mě už to nedalo ani nahoru. Jo, mě to nedává nahoru, mě to dává prostě, kámo... Mě to schodilo zpátky. Na tu předchozí jamku, kde je ten žralo. Nice, nice, very nice. No, to je ta stejná jamka. No, ale tak máte ještě 53 vteřin. Jo, musíte se na to koukat pozitivně. Nebo se budu snažit tak odpinknout, jo? Kamo, Tomáši, dal jsem moc. Já nevím, kde jsem. A teď to respawne podle mě? Jo. Jo. Dal bych menší, jo? Třeba jedničkovou. No. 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 No tak to byl krásný šťuch. Krásný šťuch. 11, vole. No rady, pojď, 11. Ty vole. 11 za 11, prosím. Já jsem měl úplně heart attack, ty vole. Krásný. To je jakože... Pojď Tomáš, když hráš na 8, tak budeš mít přes 128 prostě bodů. Chápu to správně, že se máme odrazit od tý... želvy? Jo, chápu to správně. Možná vám moje oblíbené zvíře. Fakt jo. Tak doufám, že umře. To proč, kámo? Proč bys byl tak zlej na želvy? Všechny želvy by měly chcípnout. To vlastně byla. Naházejte víc plasu. Jste hrozně zlý prostě, hrozně zlý. A přitom to je jako golf s přáteli. O přátelství. Vztazích, lásce prostě, jako bratrství. Jdu si teď koupit balení na internetu balení tisíci plastových brček a nepoužiju je, hodíme do oceánu. To si děláš prdel, ne? Jo, ty tady nemáme oceán, Tomáši. Jdu tam. Nezapomínej, že jdu na Island, vysypu to do Severního moře, vole. Nice. Jo, vem si, že teď prostě jako by to někdo nahlásí a Tomáš prostě přiletí na to letiště a rovno ho tam zavřou prostě jako za plánování trestného činu. Za atentát, vole, na žalu. Prošacou mi kufry, jestli tam nemám, vole, ty. No tak jo, díky moc, arcivé voda se s váma loučí, vidíme se u dalšího Kamo, golfu. Hráli jsme dvě hry. Čau, čau, ahoj, čau.